Vítej, krásná zbloudilá duše, u tohoto napojení se na přítomný okamžik. Tato meditace ti pomůže zůstat přítomný i u každodenních rozptýlení. Pomůže ti zbavit se úzkosti z budoucnosti a litování minulosti. Budeme to procvičovat přesouváním pozornosti na smyslové vjemy. Cílem tohoto sezení je snížení nepotřebného žvanění mysli, které se ale i tak nevyhnutelně objeví. Proto dalším cílem je si všimnout, když se to děje, a něžně vrátit pozornost zpět na přítomnost. Pokud se necítíš na celou meditaci, kdykoliv ji můžeš přerušit. Už jenom to, že jsi začal, je skvělý výkon. Začni nalezením si pohodlné polohy, ve které tě nebude nic tlačit či jiným způsobem krást pozornost. Sedni si na zem, na židli nebo si klidně lehni, jak je ti to pohodlné. Můžeš uvolnit veškeré momentálně nepotřebné svalstvo v těle. Na procvičení mysli bude efektivnější zavřít oči, ale můžeš je nechat otevřené, jestli je ti to příjemnější. Nyní se můžeš poddat a odevzdat přítomnému okamžiku. Když jsi uvelebený, můžeš pomalu přesunout pozornost na svůj dech. Dech bude takovým kotevním bodem této meditace. Nemění jeho frekvenci ani hloubku, jen ho pozoruj. Dýchej tak, jak ti k tomu stačí nejmenší námaha, jak se to děje samo. Jak zhluboka dýcháš? Jak rychle dýcháš? Jaký je pocit, když ti vzduch prochází tělem? Chladnější při nádechu, teplejší při výdechu. Jak ti prochází nosem a celou dýchací soustavou? Jak se ti plní plíce a roztahuje trup? Cítíš nějakou vůni? Nějaký pach? Teď jemně přesuň pozornost na své tělo. Jak se v něm cítíš? Jestli cítíš napětí v mimických svalech, v břichu či jakékoliv části těla, něžně na tuto oblast přesuň svou pozornost a pomalu ji uvolni. Tvé tělo je silný nástroj pro pozorování okolí. Nepřetržitě cítíme tolik vjemů. Přitom v každodenním životě jim věnujeme tak málo pozornosti. Vnímáš, v jaké poloze je tvé tělo, v jaké poloze jsou jeho části vůči sobě. Cítíš, jakým směrem je tvé tělo orientováno v prostoru. Poznáš, jaká je teplota v místnosti. Pod oblečením cítíš jinou teplotu než na odhalených místech těla. V místech kontaktu můžeš cítit, jak se tě oblečení jemně dotéká. Pod sebou si můžeš všimnout podložky, jež ti poskytuje oporu. Tvé tělo také dokáže rozpoznat různé struktury v místě doteku. Zároveň své tělo zvládneš vnímat nejen zvenčí, ale také zevnitř. Jaký máš pocit v břiše? Máš žízeň, hlad, nebo jsi plný? Možná potřebuješ na záchod. Nemusíš to pojmenovávat, jenom ten věm pozoruj. Občas je to označováno jako stání se tichým pozorovatelem. Cítíš tlak v nějaké části vnitřního těla, jemné brnění, či dokonce bolest? Cítíš právě nějakou emoci? Zlost, strach, štěstí nebo lásku? Znovu si můžeš povšimnout svého dechu. Možná můžeš slyšet, jak jemně šumí, když dýcháš. Můžeš si teď povšimnout všech zvuků, které slyšíš. Od těch hlasitějších, jako jsou má slova a hudba v pozadí, až po ty nejjemnější šustnutí v pozadí, jako ruch z ulice, vítr za oknem či pohyb tvé podložky. Teď se nemusíš snažit zjistit zdroj těchto zvuků, soudit je či jinak analyzovat. Prostě je nech splynout. Jen si nech tlakové vlny pohrávat s tvými ušními bubínky. Máme i další věmy, kterým příliš nevěnujeme pozornost. Cítíš nějakou chuť v ústech? Jídlo nebo pití, které jsi měl jako poslední? Sliny či sucho v ústech signalizující žízeň? Či je to spíše neutrální? Jaký je tento neutrální pocit? Nemusíš ho pojmenovávat, jen pozorně vnímej své chuťové pohárky. I když zrovna nic nekonzumujeme, stále něco cítíme. To stejné s viděním, naším primárním smyslem. I když máš zavřené oči, stále něco vidíš. Jemně přesuň svou pozornost na svůj zrak. Co vidíš? Je to převážně černá? Nebo vidíš nějaké jednoduché vzory, tváře či prostředí? Opět se nemusíš snažit to pojmenovávat, jen vnímej. Nyní se znovu pomalu vrať ke svému dechu. Jak ti vzduch proudí tělem a naplňuje tě životem. Každý nádech je jako takový malý zázrak. Teď ti dám chvíli prostor, abys ho pozoroval sám. Možná tě vyruší nějaká myšlenka. To nevadí, jen si ji všimni a vrať se k dechu. Nezáleží, jak se ti to bude dařit, ale že ses o to vůbec pokusil. Přerušila tě nějaká myšlenka? Všiml jsi ji? Také dokážeme určitým způsobem vnímat čas. Jak dlouhá doba ti to přišlo? Jak dlouhá doba ti to přijde od začátku meditace? Hledá teď tvá mysl nějaký časový údaj a vyčkává, než se odpověď dozví ode mě? Nedozví, nezáleží na tom, jen dál pozoruj svou mysl. Nemusíš ty myšlenky jakkoliv soudit či analyzovat, stačí si jich všimnout. Je ale úplně v pořádku mít myšlenky. Není třeba se kvůli tomu cítit špatně. Opakováním svou pozornost vytrénuješ. Proto se tomu říká cvičení. Nejsi tvé myšlenky, jsi jejich pozorovatel. Také jsi pozorovatelem svého dechu. Dechem jsme začali a také jim skončíme. Užij si posledních několik nádechů a výdechů. Doufám, že ti tato meditace pomohla ukotvit svou pozornost v přítomnosti. Děkuji ti, že ti na sobě záleží a děláš si čas pro sebe. Jsi skvělý. Došel jsi až sem. To znamená, že jsi na dobré cestě k vnitřnímu klidu. Teď jsi zvědom své okolí a pomalu můžeš otevřít oči. Můžeš se vrátit do každodenního života s vědomím, že máš v sobě schopnost nalézt klid a přítomnost, kdykoliv si to budeš přát. Přeji ti hodně síly na tvé cestě. Budu se na tebe těšit u příštího cvičení.